Tak, energetická krize je tady a dobrá rada zní, připojte si soláry na boiler. Vítejte na přehlídce blbých nápadů. No to tak jako zvláštně hoří, vybuchuje a tak. Jako doufám, že na to koukají nějaký elektrikáři, jo, který mě řeknou, jak jsem úplně blbej, ale snažím se to vysvětlit jako pro lejky. Já jsem nějakým celkem omylem přišel k solárním panelům dost levně. Zkoušel jsem se nějak jako dozvědět vlastně jak na to, jo. Normálně máte boiler asi takhle, je v něm termostat, nějaká 2-kilowattová spirála. Teďka dost jsem se inspiroval u ampéráka, tím toho zdravím. Určitě tadyhle dám odkazy na jeho, asi někde tady možná, dám odkazy na jeho videa. Co jsem se dozvěděl? Dozvěděl jsem se to, že on doporučuje spirálu, když máte dražický boiler, tak ji doporučuje rozpůlit na 2x1 kW, asi nějak takhle. Ten 1 kW můžete mít připojený normálně na elektriku, na nějakou nižší teplotu, ten termostat nastavený, a soláry připojený na druhý 1 kW na vyšší teplotu, aby se energie tam dobře akumulovala v tom. Další věc, která mě potom začne dělat potíže, a tu teda ampérák řeší zajímavě stykačem, tak je to, že když chci termostatem rozepnout spirálu, která je napájená stejnosměrným napájením, tak je tam tendence vytáhnout oblouk. A to se jako nikomu nelíbí, protože ono tak jako zvláštně hoří, vybuchuje a tak to. Jak teda propojit vlastně ty soláry s tou spirálou, a nebudu vyhazovat peníze, když už mám levný soláry, ne? Takže jsem prostě říkal, OK, udělám to nejjednodušším možným způsobem. Spousta lidí to tak dělá, no a spoustu lidí to zklame. A zklame je to z jednoho prostého důvodu. Já, když ideálně řeknu, zatížím solární panely a budu mít kilowatt peak zatížený kilowattovou spirálou, ono při plném osvitu samozřejmě budu mít 100% výkon. Jenže plný osvit. Já nevím, jestli jste to někdo zkoušel spočítat, jo. Celková roční výroba panelu odpovídá asi tak 11% jejich nominální hodnoty. Jo. Samozřejmě chápu, někdy je tma, jo, to je jako OK. Ale i tak 11% je docela málo. A těch 11% znamená, že 100% výkonu budete mít jenom v červenci. A to ještě jenom, když bude dobrý počas. Jakmile bude na obloze nějaký mráček nebo prostě nějak zamlženo, tak to jako celkem rychle umí spadnout k 50%. Teďka, když já tu kilowattovou spirálu tam budu mít připojenou a ten osvit mi spadne na 50%, tak mi to ale nevyrobí 50% energie. Vyrobí mi to asi tak 27% energie, protože mi neklesne jenom proud, který ty panely jsou schopný dodat, ale zároveň mi taky klesne napětí, na který ta spirála to pustí. A teďka, když se bavíme o nějakým podzimu, tak to bude na 25%, najednou prostě to vyrobí 8% ty energie. V prosinci jako si v podstatě přes 20% kapacity člověk může gratulovat, jo. Takže v finále, pokud to takhle udělám a myslím si, že to bude dobrý, tak sice se můžu radovat, že v červenci mám spoustu horké vody a v zimě to jako nevyrobí ani ťuk. No a ty panely stojí peníze, že jo. Takže vy se asi nekoupíte jako 3 kW píky na to, abyste měli teplou vodu i v listopadu. Metoda je celkem jednoduchá. Nechci přetěžovat panely, takže to malinko poddimenzuju, jo. Takže řekněme, že ta spirála bude 60% instalovaného výkonu. Protože mám teda spirálu ne kilowattů, ale míň, jo. Teda, jestliže mám 100% osvit, tak mě ta 60% zátěž dá asi tak 65% výkonu. A proč? No, protože mi tam stoupne napětí na těch panelech přes normální pracovní hodnotu, přiblíží se k maximální hodnotě, který je napětí, když to nezatěžujete na těch panelech. Jo? To je v době, kdy mám teda elektriky tři prdele, takže mi to nevadí. Teďka, když mi to spadne na 50%, tak ale už najednou nevyrábím 27%, ale vyrábím 45%. To znamená, že jsem jako výrazně získal proti tomu původnímu a můžu být jako v situaci, že mi tahle ta zátěž v závislosti na počasí samozřejmě umožní vyrobit víc energie než ta 100% zátěž. Tohle je tak dobrý jako v létě, jo? OK.
Prostě od těch 50 do těch 100% osvitu mi to celkem funguje, můžu se relativně spolehnout, že mám prostě poloviční výkon celou dobu, to je hezký. A v zimě máte třeba těch 25%, jo. A teďka při těch 25% mě tato 160% zátěž teda nevyrobí 8% výkonu jako ta původní, ale 13%. Pořád jsem na tom líp, ale už to není ono. A co to znamená? Znamená to, že ten panel je přetížený. A když ten panel je přetížený, tak bych mu měl odlehčit, jo. Takže já mu odlehčím, dám ještě menší zátěž, 30%. Ta 30% zátěž mi při 100% osvitu udělá 37%, 33% udělá při 50% a 23% udělá při 25%. Teď MPPT regulátory tohle to řeší. MPPT regulátory v podstatě plynule mění tu zátěž, ale zároveň fungují jenom od určitého napětí. A i těch panelů potřebujete mít asi 6, podle toho, jaký mají napětí, tak potřebujete mít asi 6 panelů. To je docela blbost, hlavně z ekonomického hlediska to nedává žádný smysl. Já jsem si tak říkal, dobře, tak zkusíme to teda zatížit co nejmíň. A protože 2kW spirálu v tom boileru nevyužiju, tak jsem se rozhodl změnit si spirálu na menší příkon. Některé italské boilery mají tu spirálu na závitu a ten závit je úplně stejný jako závity v elektrokotlích M48x2. Tenhle ten ho nemá, takže jsem si ještě nechal udělat takovouhle redukci, koupil jsem si ten závit a nechal jsem si to navořit na takovouhle přírubu. Můžu vyndat spirálu z boileru a místo toho tam našroubovat třífázovou spirálu od elektrokotle. Takže já, místo toho, abych měl prostě 2kW spirálu v kotli, tak tam dám spirálu, respektive trojitou spirálu, která má teda buď 3x500 W nebo 3x670 W. Podle toho, jestli je prostě 1,5 nebo 2kW. A já vlastně každou tu spirálu můžu připojit někam úplně jinam. Já si můžu jednu z těch spirál připojit normálně na termostat na síť, další spirálu si můžu připojit na soláry a další, já nevím na co, třeba na větrnou elektrárnu. No. Začne to vypadat takhle nějak. Těch 0,5kW si připojím na 230 V, což má výhodu v tom, že to má malou spotřebu. Ale nevýhodu v tom, že to natápí pomalu. Když to připojíte na noční proud a máte ho 8 hodin denně, tak za těch 8 hodin to spotřebuje 4 kWh, což je docela fajn, protože když si necháte jako týct teplou vodu, tak normální boiler, který má 2 kW spirálu, tak vám úplně klidně prostě propálí 16 kWh jako za jeden den. Jo, jsou to nějaký 3200 nebo kolik prostě korun měsíčně, jen tak, jo. Takže jestli budete mít doma nějakýho pitomce, který prostě si třikrát napustí plnou vanu horký vody, aby byl spokojený, tak sorry, ale prostě bude to stát tyhle prachy. S tímhle s tím řešením to ty prachy stát nebude, ona prostě ta teplá voda dojde a nazdar bazar. Já jsem tak nějak s tím už jako se naučil žít v té době, kdy jsem ten boiler měl připojený normálně a nevěděl jsem, že je plný vápence. Když prostě je připojený na elektriku, má 2kW spirálu, tak pořád jenom zapíná, vypíná, zapíná, vypíná a v průměru nikdy neměl víc než 600 W příkon. Takže to jsem si říkal, OK, s tím nemám žádný problém. Ta 0,5kW je tak dobrá pro 120 litrů boiler. Pro tu 150, kterou mám já, tak už je to takový jako nic moc. Jo, je potřeba si dát pozor, aby člověk neměl furt 38 stupňů, protože v tom se množí nějaký ty šílený bakterie, jo, je dobrý prostě to mít občas natopený, takže ne vždycky ho vypustit celý a tak, ale jako dá se s tím žít. No a teďka teda mám 2,5kW spirály, mám soláry a jako nevím, co s nima, co tam dám. Tak jsem s tím dělal nějaký pokusy, jsem to zapojil takhle a pořád to jako nebylo ono. A pak jsem říkal, tak já si tam dám přepínač a budu si ten příkon přepínat. Pak jsem přišel na to, že já vlastně nemusím chodit a manuálně přepínat podle toho, jak je sluníčko. Že mě jako v podstatě stačí přepínat podle napětí. A teďka je ten trik, na který mě to přivedlo. Jo? Když to napětí na těch solárech je nad tím pracovním napětím o něco, řeknu třeba o 15-20 V, tak to znamená, že mám málo zatížený panely a měl bych zvýšit zátěž. Když mě to sluníčko zase trošičku poklesne a já mám napětí třeba o 20 V menší, než je to normální, tak už jsou přetížený a já bych tu zátěž měl snížit. Takhle jednoduchý to je.
A teď jak budu snižovat a zvyšovat zátěž? No, MPPT měnič to dělá sám o sobě, ale my nemáme MPPT měnič. Na tenhle ten princip totiž v podstatě jenom stačí úplně jednoduchá věc. Pospojovat spirály takhle. A teď najednou ty spirály mají 0,2 kW každá. Proč? Protože mám nižší napětí. Já jsem totiž použil míň panelů. Řekněme asi tak polovičku toho, co byste použili normálně. Takže jsem ušetřil za panely. Ty spirály mi nedávají tak vysoký výkon, ale nebudu mít problémy s přepínáním, protože tam je nižší napětí a není tam taková šance vytáhnout elektrický oblouk. Teď, když se na tohle zapojení podívám, jaký příkon můžu připojit k těm panelům? Můžu tam připojit maximálně 100 W, když mám ty dvě spirály v sérii. Můžu tam připojit maximálně 200 W, když mám připojenou tu spirálu jenom jednu. A můžu připojit 400 W, když mám ty spirály připojené paralelně. Teď tohle já můžu přepínat podle napětí, tak jak jsem to popsal. Ta elektronika jde udělat asi tak za 500 Kč. Dá se to postavit na obyčejných třeba 16A nebo 10A relátkách, ono to bude fungovat taky. Když ty relátka spínám, tak na nich spínám pravděpodobně něco jako 70 V, protože jsem na 140 V. Ale ve chvíli, kdy je rozpínám, tak jsem většinou na třeba 48 V, protože v tu chvíli ten obvod přetíženého panelu už má pod 100 V. No a teď tohleto řeší ještě jeden problém, že já když to mám na maximální výkon 100 W, tak za den i v létě nevyrobím víc než asi kilowatt hodinu. Což je zhruba ztrátový výkon toho boileru. To znamená, že já vůbec nemusím ty panely odpojovat od té zátěže. Stačí, když jsou trvale připojený na minimální zátěž. Já ho neuvařím. Protože když prostě se dostane ta teplota na nějakých 80 stupňů, tak ty tepelné ztráty jsou vyšší než těch 100 W, který je schopný to dodat. Myslím celkově za den, jo? Ono to přes den samozřejmě poleze nahoru a přes noc to zase poleze dolů, ale v celkový bilanci prostě není možný, aby ta teplota trvale stoupala. No a ještě teda se chystám experimentovat trošičku s tím, aby se to sestavilo celý z těch relátek, protože teď to mám řízený počítačem. A chci experimentovat ještě s polohou termostatu, respektive čidla termostatu pro těch 230 V, protože já bych teoreticky nemusel spínat podle teploty ve spod, kam si pouštím studenou vodu, ale mohl bych spínat podle teploty někde nahoře, že až mi skutečně jako dojde teplá voda v boileru, tak teprve se připojí těch 230 V. Tam by se ještě dala hledat nějaká úspora. Jo, jasně, potřebuju mít ten boiler pořád připojený k síti, abych měl aspoň nějakou teplou vodu, ale v létě to bude schopný ty 4 kWh jako vyrobit, nebo 3 třeba. Takže ta spotřeba z té elektrické sítě bude minimální. Výhoda tohoto zapojení je, že to bude fungovat, i když nejde elektrika, takže nějaká teplá voda bude, jo? Třeba vlažná, ale bude. I když je blbý počasí, tak to dodává nějaký výkon. A je to dost blízko tomu, co člověk dokáže s MPPT regulátorem, protože my jsme tady vlastně vyrobili MPPT boiler. Hele, berte to jenom jako inspiraci. Já na tom taky ještě pracuji a vymýšlím, co by se s tím dalo udělat. Každopádně si dejte pozor, ať nevyhoříte. A jestli se jako úplně nevyznáte moc v elektrice, tak to radši neskoušejte.